Dva herci a jeden vinař, dva Moraváci a jeden Čech, dva přespolní a jeden z Hustopečí. Matyáš Kincl představil v kinokavárně svou kapelu Karamel. My jsme předtím měli s Fantou vlastně jinou kapelu s jiným bubeníkem, který potom z kapely odešel, potom jsme měli takovou malou odmlku a potom jsem se poznal tady s Ondrou na natáčení jednoho seriálu, co jsme točili spolu pro Českou televizi. A pak jsme to nějak jako spojili dohromady a vlastně od roku 2019, od konce roku, jsme takhle spolu. Kapela vznikla v roce 2019, tedy těsně před covidovými roky. Během lockdownu zkoušela, tvořila a nyní se začíná objevovat na veřejnosti. Z celé té korony vlastně vzešla naše EPčko Labutě, což vlastně, kdyby nebyl covid, tak asi nevznikne, protože prostě jsme trošku čerpali vlastně z té kulisy toho lockdownu a toho všeho, co se dělo. První úspěchy na sebe nenechali dlouho čekat. Náš největší úspěch asi vystoupení v klubu Fléda před 2 týdny. To byl velký posun, protože jsme do té doby hráli takové menší kluby v Brně nebo v Praze jednou. A tohle byla fakt velká stage vlastně s profesionálním jako štábem, se vším, s osvětlovačema, se zvukařema. Bylo to fakt velký. A co dalšího? No ještě Radio Wave, tam jsme vlastně působili v soutěži Starter, která hledá nějaké mladé talenty. A tam nám lidi posílali hrozně moc hlasů a vlastně to byl hrozně super pocit, že nás hráli v rádiu, což bylo skvělý. Před sebou mají mladí hudebníci ještě dlouhou cestu, ale jejich odhodlání je velké. Zastřeno, zrušeno, zlumeno, až tichu bolí. Určitě chystáme nějakou další, buď EPčko nebo desku, protože toho materiálu máme fakt hodně, ale teď toho máme každý trošku hodně. Takže uvidíme, co přinese čas, no asi my to nějak neovlivníme, spíš to nějak jako vyplyne samo.